Dobrý den. Já se tady vítám. Jmenuji se Tomáš Javůrek a jsem umělec, pedagog a kurátor. A dneska ale nebudu mluvit o svoji práci, ale je mi ctí vlastně představit práci jednoho srbského umělce, kterého mám velice rád a velmi rád vám zkusím, pokud ho neznáte, nebo pokud znáte, tak alespoň částečně trošku prohloubit nějaký vhled, doufejme, do jeho práce. Ale na začátku si asi trošku polívčičku přihřeju, protože ten důvod, vlastně proč o něm mluvím, je ten, že v současné chvíli je pod mým kurátorským vedením vystaven v projektu Screensaver Gallery, kterého jsem společně s Barborou Trnkovou od roku 2012 zakladatelem, od roku 2013 v něm prakticky nepřetržitě jede konstantní výstavní činnost. A v té kurátorské praxi se zabýváme hlavně digitálním médiem, online uměním, netartem a takovými podobnými médii, které obývají náš online prostor. Často se vlastně k tomuhle prostředí stavíme kriticky, snažíme se vybírat i takové umělce, umělkyně nebo kolektivy, které tematizují buď samotný online prostor, nebo samotný screensaver, což je médium, který postupně trošičku umírá, ale asi, jak se tak dívám a neurazte se, asi ho všichni znáte. Ještě stále máte ho možná v živé paměti, taková ta věc, která vyskočí, když u počítače nejste, takže přesně takové umění my hledáme, které vyskočí, když u toho počítače nejste. A začne se odehrávat pro nikoho a překvapí vás, když se vrátíte. A dalším takovým důležitým kontextem, teda kromě algoritmů moci, který prezentujete vy tady v rámci té konference, a myslím si, že práce Vladana Jollera k tomu více než sedí, je vlastně nějaký celoroční kurátorský cyklus, který jsme nazvali v češtině přeložený jako slepé vize. A mělo by to znamenat něco v tom smyslu, že hledáme umění, který vlastně pracuje s technologiemi, jejichž jako výstup je vlastně něčím, co působí na naše senzorické vnímání, kognitivní vnímání, to znamená obraz, text a tak podobně, ale základ pro to, jak takový výstup vzniká, leží úplně v jiné logice, než vlastně my jsme zvyklí těmhle senzorickým věmům vlastně připisovat, a je to prostě digitální kód, nuly a jedničky a statistika a tak podobně. A tohle bude se asi ještě do konce roku odehrávat v nějakých dalších realizacích. Další vystavená umělkyně by měla být Anna Ridler, pokud znáte její práci. A pokud ne, tak určitě vám doporučuji nainstalovat si Screensaver Gallery a potom vlastně čekat vždycky na půlnoc asi, zrovna v tomto případě. Nebudu už nějak moc konkrétnější, abych něco neprozradil. Vrátím se teda trošku k tomu důvodu, proč tady jsem, a zkusím popsat nějakým způsobem práci právě srbského umělce, pedagoga a forenzního detektiva, bych řekl, možná i trošku, analytika, výzkumníka, který teda na většině projektech nepracuje sám, úplně většinou v nějaké spolupráci. Můžu vzpomenout například Kate Crawford, která je výzkumnice vlastně umělé inteligence v rámci New Yorkské univerzity, a nebo Matteo Pasquinelli, italský teoretik digitálních médií a
vůbec digitální kultury, a který také působí na univerzitě v Benátkách. A Vladan Juller také působí na univerzitě v Novém Sadu v Srbsku, což je takové to severní největší rakousko-uherské město. Jestli jste tam někdy byli, vypadá trošku jako Žilina. Ale je určitě hrozně zajímavým neuralgickým bodem právě jakýhosi střetu kultur i z historického hlediska, právě tím, že bylo vlastně i na pomezí Osmanské říše a právě Rakouska-Uherska, tak možná i proto tam vznikají takové věci, které jsou poměrně politicky třaskavé. Určitě, pokud byste hledali nějakou dřívější práci právě Jullera, tak na webu labs.rs a najdete projekty, které se zabývají srbskou politickou scénou a docela takovými kauzami, které hýbaly tamní politikou a vždycky byly vlastně v rámci nějaké investigace do toho online prostředí. Toho se vlastně Juller drží a taková asi nejzajímavější nebo takový jako nazvání té strategie, kterou on používá, je kritická kartografie, což je vlastně vytváření jakýchsi map a neprobádaných území v rámci digitálního světa. Asi možná potom to bude nejlepší ukázat na nějakých konkrétních případech. Já jsem vybral takové 4 projekty, které jsou docela signifikantní i pro ten poslední z nich je právě vystavený ve Screensaver Gallery v současnosti, který se jmenuje Nový extraktivismus. A on je vlastně takovým uzavíráním nebo takovým závěrem různých výzkumných projektů předešlé doby. Myslím, že asi taky jeden z prvních je vlastně nazvaný Facebook Research, ve kterém Vladan Juller společně se svými srbskými kolegy prozkoumával black box nebo černou skříňku Facebooku, a to v tom smyslu, že samozřejmě není úplně možný napsat do Facebooku, řekněte nám, jak fungují vaše algoritmy, ale z nějakých různých nepřímých intervencí a průzkumů a testů se snažili vlastně zrekonstruovat, jak vlastně ten Facebook, jak zpracovává data, co s nimi dělá, jak vytváří celý svůj business model a kým vlastně je uživatel v rámci téhle sociální sítě, respektive rodiny velkých korporací. Dneska už se tomu říká Meta Platforms. V době, kdy Facebook Research vznikal, což je rok 2017, tak ještě to tak nebylo, byl to Facebook, ale už měl zakoupený i WhatsApp, běžel Facebook Messenger, a Instagram už byl taky samozřejmě na světě a už byl taky v rukách Facebooku, takže celý ten konglomerát aplikací a služeb, který je pro nás, tak se snažil vlastně ten tým ShareLab se jmenuje prozkoumávat. Možná takovou zajímavostí na celém tom je, že jako nejzásadnějším zdrojem pro to prozkoumávání se staly patenty, které jsou jako veřejně dostupné, takže vlastně celý ten výzkumný tým se mohl prohrabávat stovkami patentů, který si Facebook jako firma zapsala na patentový úřad ve Spojených státech.
buď díky tomu, že takové algoritmy třeba používá, anebo díky tomu, že takové algoritmy používat chce v budoucnosti. Což vlastně nejde rozklíčovat úplně, ale určitě podle těch průzkumů je to určitě nějakým vodítkem k tomu, abychom trochu pochopili, co vlastně za tou službou stojí a jak na jakém business modelu celá ta fabrika vlastně pracuje. A tohle je právě tady na té pravé straně vidíte jednotlivé díly těch explorací tohohle výzkumu. A já asi nebudu úplně představovat celý, já jsem nachystal tuhle přednášku vlastně na těch přiznaných 30 minut, takže si myslím, že když tak určitě odkážu spíš na vlastní prozkoumávání. To, o čem spíš chci mluvit, jsou ty formáty, kterých jako tenhle přístup jako kritické kartografie používá. A právě jsou to ty mapy. Je to vlastně v rámci toho současného umění takovej docela obskurní formát, kdy člověk se musí trošku naučit číst v diagramech, číst souvislosti, které jsou velice jako vizuálně logicky uspořádaný, čte je z různých směrů dávají různý smysl. A myslím, že jako diváci ještě úplně zvyklí na takový formát nejsme, ale zdá se i podle nějakého průběhu vlastně těch Eulerových výstupů a vystavování těchto map, tak se zdá, že se diváctvo učí takovou věc vnímat docela obstojně. Jedna věc je mapa, druhá věc je esej. Vždycky každý ten projekt je podpořený vlastně, nebo ta mapa, která vznikne ve výsledku, je podpořena nějakou docela zevrubnou esejí a průzkumem právě pozadí toho, jak věci fungují, odkud se berou data, odkud se berou informace, odkud se berou předpoklady, protože často to i na těch předpokladech musí stát, protože, jak už jsem říkal, je to vlastně prozkoumávání černých skříněk. A potom je tam docela i zásadní složka nějakého ukotvení historického vlastně právě v souvislosti s udržováním nějaké politické, ekonomické nebo jiné moci. Vlastně mapa jako taková je určitě jako základem pro vymezování území a jeho kolonizaci vlastně. A zdá se, že tyhle struktury a popisování jakoby nových území a otvírání nových trhů a tak podobně vlastně pořád fungují na dost podobným principu. A možná bych asi ještě řekl, že takovými hlavními tématy taky se pro Eulera stávají, kromě teda těch neviditelných infrastruktur, i vlastně neviditelná nebo neplacená práce, kterou my všichni jako uživatelé vykonáváme pro poměrně velké a bohaté korporace a nikdo nám za ně neplatí. To je téma, který určitě už v tom veřejném prostoru několikrát v poslední době zaznělo. Euler ho soustavně otvírá už od roku 2015 právě v těch svých průzkumech a ne náhodou jako takovou analogii, která se poměrně často vyskytuje v jeho pracech, je mechanický Turek. Možná jste slyšeli
tenhle obraz, já když tak jenom tak v rychlosti připomenu, je to konec 17. století, maďarský vynálezce, kterýho si teď úplně nespomenu, mám ho tady někde napsaného, ale na K, vytvoří automatický stroj na hraní šachů a objíždí s tím Rakousko-Uhersko a vlastně udivuje veškeré obecenstvo s tím, že je to nějaká krabice, se kterou se dá hrát šach, nebo respektive proti té krabici se dá hrát šachy, tam stojí figurky a oni se sami hýbou a reagují na ty naše tahy a je to dokonce i poměrně úspěšný šachový hráč. A kouzlo vlastně téhle krabice je takové, že uvnitř je schovaný malý člověk, který umí docela dobře hrát šachy a je zároveň taky docela dobře obratný, protože ta krabice má vlastně 2 komory a aby teda ten vynálezce ukázal a dokázal obecenstvu, že vevnitř není nikdo živý, tak dotyčný musel vždycky rychle přeskočit z jedné komory do druhé a schovat se. Takže to potřebovalo jako i určitě akrobatické schopnosti, ale osilnil tím i samozřejmě dvůr ve Vídni. Tahle metafora vlastně nabrala až docela zvláštních a obludných rozměrů ve formě nebo v rukách takové společnosti, která se jmenuje Amazon a která spustila někdy v 0. nebo v polovině 0. let svou službu, která se jmenuje také Mechanický Turek. A jde vlastně o výsledek neúspěšného výzkumu v rámci umělé inteligence, kdy ty modely musely být natolik korigovány ve své nesprávnosti, že daleko více dělal člověk než ten stroj. A Amazon se teda rozhodl, že tenhle model rozvede do nějakého business modelu a vytvořil z toho službu, kdy můžete zadat jakoby do mechanického turka nějaké požadavky a někdo na druhém konci planety za pár centů vám třeba označkuje fotografii a vrátí vám to zpátky. A takhle vlastně jako vzniká poměrně levná digitální práce, na které Amazon poměrně hodně vydělává v současnosti. A já bych se ještě vrátil zpátky k tomu Facebook Research, pokud se mě podaří to trošku zmenšit. A jak vypadá asi zhruba, jo, to není ono, pardon. Jak vypadají asi zhruba ty diagramy. Jak vidíte, tak to skoro nevidíte, protože to musí být opravdu veliký, aby v tom člověk mohl číst. Ale často je to vlastně nějaký průzkum, například prostředí, který třeba Facebook poskytuje pro developery, nebo který poskytuje pro firmy, které chtějí provozovat svou reklamu na jejich sociálních sítích, tak z těchto střípků, co si můžu zadat, jaký cílení té reklamy si můžu zvolit, tak z těchto střípků se dá trošku dovozovat. V případě tohohle výzkumného týmu Share Labs docela zevrubně dovozovat, co všechno teda tím pádem Facebook musí o svých uživatelích uchovávat, což je jak určitě geolokace, tak celý váš sociální graf se tomu říká, což jsou veškeré kontakty kontaktů a veškeré činnosti, které v rámci té sociální sítě. Dneska vlastně ani nemusíme mluvit o Facebooku samozřejmě, protože to možná už ani nepoužíváte, ale Instagram je samozřejmě úplně to stejný a další sociální sítě vlastněný touhle společností úplně to stejný.
Další věc je třeba ve chvíli, kdy si nainstalujete aplikace do svých mobilních telefonů, tak vás ta aplikace žádá o nějaký práva, povolení. Z těch se dá taky dovozovat, jako k čemu ta společnost má přístup. Potom z nějakých veřejných zdrojů, například, že má kolem 2 nebo 2,5 miliardy uživatelů. Pokud vynásobíte tohle číslo množstvím parametrů, které o vás mohou zjišťovat, množství kontaktů, který každý z těch více než 2 miliard lidí vlastně má, tak si možná ani nedokážeme představit, jak obrovský rozměr informací o jak obrovském rozměru informací vlastně vůbec mluvíme. V rámci tohohle Facebook Research je dokonce vyřčen takový předpoklad, že jde prakticky zřejmě o největší mapu, respektive propojené, mapu, dejme tomu, řeknu, že největší mapu vlastně nějakých sociálních interakcí, která kdy v lidských dějinách byla vytvořena. A druhá strana mince je, že pravděpodobně nikdo, ani nikdo, kdo je zaměstnaný ve Facebooku, ani nikdo, kdo vlastní Facebook, vlastně nemá přehled 100% o tom, co to vlastně je. Protože to je naprosto mimo ten rozměr jako našich schopností. Vůbec toho limitu možná představivosti, ano, v nějaké abstraktní rovině, ale rozhodně ne v nějaké číselné, vypočítatelné představě, kterou bychom dokázali uchopit. Dalším asi takovým, já skočím hnedka dál, abych to úplně nezdržoval, takovým známým projektem, který jste zřejmě mohli potkat, je Anatomy of an AI System, který právě Vladan Juller tvořil s Kate Crawford, kterou jsem zmiňoval na začátku. A ten příběh se odvíjí vlastně takhle. Tak jako ten Facebook Research byl hodně orientovaný vlastně na toho uživatele a snažil se zjistit, co uživatel dává do těch platform, jaká data jsou z něho extrahovány. Poprvé používám to slovo, ke kterému se budu asi vracet zpátky několikrát. Tak tady ten projekt Anatomy of an AI System je orientovaný vlastně na infrastrukturu, která extrahuje vlastně přírodní zdroje v tom prvním, nebo v tom největším, v tom hlavním případě asi. Jde vlastně o takový příběh, který začíná na začátku prostým příkazem pro Amazon Echo. Prosím, rozsvíť světla v hale vedle. A Amazon Echo odpoví ano, samozřejmě, a rozsvítí světla v hale. A dál se ten jako příběh odvíjí v tom, v popisu toho, co všechno je třeba, aby se tahle rychlá, krátká a jednoduchá instrukce vlastně mohla vůbec odehrát. S tím, že samozřejmě na začátku hnedka je řečené, že ta krabička, kterou máte doma, to ucho, jenom to naslouchadlo, vlastně jenom nějakým úplně banálním inputem, který spouští daleko komplexnější infrastrukturu, která je zatím, včetně toho, že je potřeba jako vytěžit celou biomasu a vytěžit vlastně povrch planety jako do té míry, že je to naprosto destruktivní a zároveň taky neúplně zmapovatelný. Je tam několik příkladů uvedených v téhle práci, kdy například společnost Intel se snažila zjistit, jaké jsou jejich dodavatelské řetězce nějakého konkrétního elementu, nějakého konkrétního vzácného kovu, aby se dopátrali toho, jestli to není z nějaké konkrétní země, ze které to nesmí odebírat, protože na to bylo uvalený embargo. A jim to trvalo 4 roky, než rozklíčovali celé ty dodavatelské řetězce, aby zjistili, jestli mají ten element tam
odkud ho nemají mít, anebo nemají. A společnost jako Intel má určitě velké kapacity na to, aby někdo mohl procházet každou dohodu, každou smlouvu, každou fakturu. A přesto jim to trvalo 4 roky, aby to vůbec zjistili, jestli se to děje. Pak jsou tam uvedeny další příklady, které asi teďka nebudu úplně zmiňovat. Je to určitě něco ze společností Apple. Ale jeden zajímavý příklad je ještě, a vlastně ten popisuje trošičku jakoby tu destruktivní povahu celé té věci, krom toho teda, že je přímo vypočítaný, jakou životnost má, jaký zařízení a tím pádem, kolik je potřeba vytěžit vzácných kovů někde z Bolívie, tak je tam nějaký historický příklad stromu, který rostl pouze na 2 ostrovech v Indonésii a ze kterého se získávalo mléko, ze kterého se dala vytvořit jakási guma na obalení kabelů elektrických, aby vydrželi pod vodou, pod slanou vodou. A to se odehrávalo na konci 19. století, tahle situace. Šlo o telegrafický kabel, který se chtěl přesunout jako z Evropy do Spojených států. Určitě někdo bude znát tenhle příběh lépe, já jsem trošku abstraktnější, ale jde o to, že než se ten kabel vlastně pořádně celý vyrobil, tak ten strom zanikl, už přestal existovat. Protože jako z jednoho zralého stromu šlo udělat asi 300 ml té tekutiny, ze kterých se to dělalo. Takže dřív než vlastně mohli obalit kabel, tak vymlátili prakticky jeden druh rostliny. A to je tam jako uvedený jako jakýsi možná varovný příklad trošku proto, protože ta současná produkce těchto zařízení nepostupuje vůbec jinak. Postupuje vlastně pořád stejně a žádné poučení z toho nevzniklo. Takže možná můžeme akorát předpokládat, co všechno dalšího zmizí a nikdy už se neobjeví. To je asi nějaká vlastnost vlastně toho, nebo taková základní věc tohohle projektu Anatomy of AI, že je velice soustředěný právě na ty přírodní zdroje, na tu sféru jako povrchu zemského, který je obývaný námi plus pár desítek metrů třeba pod povrch, a který vlastně vznikal miliony let proto, aby byl v takové podobě, v jaké je. A my vlastně vytěžíme a pak používáme třeba 4,7 let maximálně v průměru jedno zařízení, který v sobě obsahuje elementy, které právě že vznikaly tak dlouho a pak už jsou nepoužitelné, bohužel v dalším kole. Kromě tohoto samozřejmě se ten projekt i soustředí na podobné věci jako ten předchozí Facebook Research, a to jsou vlastně datacentra, to je extrakce informací vlastně z uživatelských interakcí, extrakce vědomostí, to je taky velice zásadní pojem, protože a vlastně určitý uzavírání vědomostí do nějakého modelu, který je privatizován. To je určitě taktika, kterou právě jakoby společnosti takového rozměru hojně využívají, že vlastně okoupí určitou znalostní sféru, tu uzavřou do konceptu. Například dneska jsme samozřejmě všichni po zkušenosti s ChatGPT a je to určitě vlastně tento případ. Vyprodukovaný jako vlastně vědomosti a znalosti za obrovsky dlouhou dobu nějakými lidskými aktéry v předcházejících staletích, tak je v současné době jako zkomprimovaná do těch pár gigabajtových modelů a prodávána jako zpátky nám jako nějaká služba.
a která vlastně zdá se být inteligentnější v mnohých případech, než jsme my a to je na tom vlastně docela i děsivý a fascinující zároveň. A takže extrakce tedy přírodních zdrojů, extrakce interakcí, jak nějaké jako behaviorální nějaké jako jo, ono se tomu i dokonce říká, ne, nechme to být, já si to nepamatuju, musel bych se dívat, nevidím na to. A samozřejmě to, s čím se pracuje, je vlastně i ta neplacená práce, no, anebo špatně placená práce. V souvislosti s tím Amazonem zrovna je to ten mechanický turek, ale je to i špatně placená práce ve skladech Amazonu a tak podobně. A dalším projektem asi, který jsem chtěl představit, je Nooscope manifest. A Nooscope je taková, a zase opět jde o nějakou mapu. A myslím si, že zrovna tahle je docela čitelná i ve smyslu té eseje, která ani není moc dlouhá, je docela jako dobře uchopená a v rámci toho diagramu je to docela dobře čitelný, ten koncept zatím. Ten text a ta mapa vznikala právě ve spolupráci s Matteem Pasquinellim a jde vlastně o takovou parafrázi slova nous, což je právě vědomost, a scope jako vidění a vlastně nějakou analogii s přístroji, jako je teleskop, mikroskop. A autoři tady snaží vlastně ukázat, že i ty modely umělé inteligence jsou vlastně nástrojem pro zvětšování něčeho, pro magnifikaci vědění vlastně. A jako takový nástroje zároveň samozřejmě mají určité vady a disponují určitými chybami, jako je difrakce právě že v čočce a tak podobně. A oni se snaží vlastně trošku demytizovat jednak teda celý ten mýtus o umělé inteligenci a posadit ho vlastně do nějaké roviny, o které se můžeme bavit docela racionálně. Nemusíme se bavit o obecné umělé inteligenci, nemusíme se bavit o tom, že nikdo neví, jak to vlastně funguje, ale můžeme se docela slušně bavit vlastně, že lidi vědí, jak to funguje, protože to konstruují. To, že se tam nedá vystupovat nějaká zpětná kauzalita, ještě neznamená, že se neví, jak takové věci fungují. Dokonce se dobře ví už v současné době, že ty věci mají, nebo ty modely produkují určité zkreslení, kterým se říká vlastně česky teď nevím, bias, a že vznikají za nějakých konkrétních podmínek, které jsou vlastně jak kulturně daný tyhle zkreslení. To znamená, že naše společnost jako v sobě tyhle stereotypy vlastně uchovává v rámci své kultury už po dlouhá desetiletí, století. A takže nemůžeme ani jinak, než je reprodukovat. To je ta první fáze. Druhá fáze je, že v rámci jakoby zpracovávání nějakých dat opět jako aplikujeme nějaké stereotypní vidění. A třetí fáze je, že ta mechanická jakoby metoda nebo statistická metoda, která se pustí jako trénink nad těmihle daty, dokáže hlavně to, že amplifikuje oba dva ty stereotypy v těch předchozích dvou fázích. Což si myslím, že vlastně může být i docela pozitivní zjištění v tom smyslu, že aspoň nám jakoby dokáže něco docela dobře nasadit nebo jako vytvořit nějaký zrcadlo a takový až absurdní. Vlastně tahle mapa, když si člověk prohlídne, tak tady v
ústředním tématem je právě ta čočka, která vytváří jakýsi zkreslení. Nalevo to jsou zkreslení, které do toho přináší ten lidský aktér, napravo to jsou zkreslení, které do toho přináší ty technologické procesy a ve výsledku je to nějakási komprimovaná představa o těch vstupech na začátku. Docela asi hezký příklad té komprese, co se vlastně děje s těmi vstupními daty v rámci toho modelu, kterému se říká umělá inteligence, statistického modelu, tak je asi to, že asi si všichni umíme představit, co znamená, když má film třeba 4 GB nebo něco takového, tak vlastně třeba takový jako docela používaný dataset obrázků, které jsou označeny nějakými labely, tak má 157 GB a model, který vlastně vznikne z toho trénování nad tím datasetem, tak má zhruba 92 MB, což je jako řádově méně. Ten první se vám skoro vlastně nevejde do počítače, ten druhý se vám vejde úplně v pohodě na flešku a ještě tam máte spoustu místa. A vlastně by ten model měl svým způsobem obsahovat veškeré informace o tom datasetu, respektive produkovat nebo predikovat věci, které se těm vstupním datům nějakým způsobem podobají. A to myslím, že je taková věc, která třeba vlastně tu práci Vladana Jolera jakoby posouvá směrem k nějakému docela snazšímu čtení, že používá takový příklady a vlastně jednoduché analogie k tomu, abychom dokázali si věci nějakým způsobem představit v tom měřítku, ve kterém interagujeme my s tím strojem a ne v tom měřítku, ve kterém interaguje třeba ten stroj s těmi daty. Protože my bychom samozřejmě číselně ten celý dataset nepřečetli za celý svůj život. Ale jo, tak je to 98 MB a 150 GB, tady to mám dokonce přesně, ale no. A tenhle typ jako výzkumu ještě má jednu takovou vlastnost, který nemají ty předchozí úplně, a to je to, že na konci navrhuje nějaké umělecké strategie, jak vlastně se tomuhle celému postavit. Nebo jak se k tomu postavit, vlastně k tomu mediovanému světu, ve kterém vlastně začínají dominovat technologie, jako jsou statistické modely. A já je nebudu popisovat, protože mě přijdou trošičku naivní, ale určitě vás nechám se posléze s nimi seznámit, pokud vás to bude zajímat. No a asi právě tu poslední věc, já jsem přemýšlel nad tím, že bych vám to spíš pustil, protože k tomu existuje docela fajn video. A druhá strana je, že to video má 16 minut, já jsem dostal 30, tak jsem nevěděl, jestli to vlastně časově se dá zvládnout. A ani si ten čas neměřím teda. Už mám 38 minut. Jo. Tak v tom případě to asi jenom tak rychle shrnu. Ten poslední projekt jako nový extraktivismus je vlastně, jak už jsem říkal na začátku, takovým jako uzavíráním určitých konceptů, které vznikaly postupně v těch předchozích výzkumných projektech. A to je opět zase zaměřený na toho uživatele, na nás často, tam se to docela zaměňuje, to slovo my a uživatelé. Zároveň uživatel jako slovo je několikrát v těch jeho výzkumech vlastně zpochybněný, že prakticky je zavádějící, protože my nic neužíváme, my vlastně jsme produktem, my jsme zároveň konzumenty, my jsme zároveň producenty a uživatel má jakoby takovou podivnou trojroli vlastně v tomhle procesu. Já to často vlastně, mně to připadá jako ten mytický drak Uroboros, který si jí vlastní ocas, že si v takové pozici si vlastně ten
běžný uživatel nachází v rámci těch současných jakoby digitálních technologií nebo platform, a nebo jak tomu říct lépe. Ale přesto ten nový extraktivismus projekt je na toho uživatele opět vlastně koncentrovaný a je to ale asi, tahle práce je asi taková nejméně vědecká, bych řekl, protože používá vlastně takové, ona i sám ten projekt je přiznaný, že je to vlastně asambláž alegorií. A ty alegorie vlastně jsou, podle mě, jako jsou to takové obrazy, které jsou přebratý třeba ze současné fyziky. Je tam černá díra, je tam bod úniku, nebo jak se tomu říká. A je tam vlastně, jsou tam síly, a pak tam jsou další obrazy, jako je platonovská jeskyně, která je tak trošku vlastně zkombinovaná s panoptikonem Michela Foucaulta, a Euler to nazývá platoptikon nakonec, protože je to jako taková konstrukce, která je tady vlastně v téhle střední části, kde je to vlastně jako alegorie toho, kde se ten uživatel jakoby nachází, jako právě v té trojjediné roli, extrahován jako v rámci té své neplacené práce, zároveň konzumentem, zároveň výrobcem toho svého sebeobrazu, uzavřený vlastně v takovém blackboxu, kdy už vlastně, jak je v tom panoptikonu ten dozorce, tak už ten tam tak trošku chybí, ten uživatel dozoruje sám sebe neustále v takovém zacykleném loopu. A vlastně jediný, co celý ten proces vlastně řídí, je právě ta jemná difrakce toho, kým ten uživatel je a kým se vidí v rámci jako interpretace s pomocí těch technologií, což je zase tady vedle toho už vlastně z těch předchozích docela známý obrázek té difrakce té čočky. A myslím si, že tady Euler jakoby zachází už vlastně do takového až fikčního světa, který dokonce je právě zpracován i formou takového krátkého instruktážního videa, který popisuje tuhle mapu. A vlastně už se dostává na takový pomezí vlastně úplně jiného žánru, než je, bych řekl, než je nějaký jako seriózní výzkum, ale už je to vlastně fikce a je to jako nějaký obraz vlastně, který je poměrně deprimující teda ve výsledku, ale určitě jako nabitej právě těmi investigacemi, které se staly v těch předchozích průzkumech. Tak a černá díra, gravitace a tak podobně. Určitě vám to doporučuji, můžete to vidět buď na YouTube, anebo si stáhněte Screensaver Gallery, tam to teďka běží. Asi vám poděkuju za pozornost a omlouvám se za takovou neúplně dobrou prezentaci, ale to přišlo jako verze. Tak jo, tak děkuji.